Zdravím vás, přátelé, já jsem Pepa Polášek, ale já jsem Mr. Invecto a tady mám jednu ze semifinalistek České univerzitní Miss Janču Jindřichovou. Ano. Tady Janča je výjimečná semifinalistka, jednak už protože byla hostem mého pořadu Pepa a modelky a já si tam nezvu každýho, takže to už znamená, že tady Janča je naprosto výjimečný člověk. Janča už je i součástí mého projektu Invecto, který je jediný svého druhu na světě. Já bych se tady Janči zeptal, jak se ta soutěž líbila, nějaké zážitky, jako to zákulisí a to molo, nebo prostě, jaký to bylo? No, tak je to moje první soutěž a na to si myslím, že je docela dobrý, že to šlo. Spokojená. Tak tomu se nechci věřit, protože vypadáš tak dobře, že bych řekl, že to je tak aspoň tvoje 50. soutěž. Fakt ne, jako, protože vypadáš hodně dobře a ty oči prostě jsou luxusní. Já si třeba vybírám babi podle očí a prostě jako to špica pro ty méně chápavý luxus. Takže já jsem tady Janči chtěl poděkovat, že mi dneska poskytla rozhovor a doufám, že zase spolu někdy něco nafotíme. Lidi, tak se mějte a čus. Pa.